Takže čau, vítejte u dalšího videa a dneska tady jsem s Žižkou. Kanál máte v popisku. A my jsme si rozhodli, že uděláme takovou challenge, protože sestra nám koupila pálivý žvejky. Jo. Hashtag no reklama. Šok. Hashtag no reklama. Bychom jakoby vezmeme dělali jakými, ok, míš na to takýla. Tuto zkrátka. Je to taková malinká košička. Je to přijde, že jsi moc kyselý, když někomu no nepřijde kyselý. Já jsem to páchá. Jo, a mám zlomenou ruku, ale mám ji podepsanou. A tady od Zuzky. Zuzláko Berman. Já jsem připravená, ty. Já? No. Nejdřív to olíháme. Ne, musíme to sníst. Ty jsi 3, 2, 1. Musíme to dát do toho orgánu. Já jsem až kyselý. Ty sladký. Taky se. Je to lepší. Já nejsem nakyselý. Jo. Já snáším. Dáme si někdy challenge, že jich koupíme každý 3 a vezmeme je do huby. Já jsem, mohli bychom to udělat teď. Tak jo, jdeš je koupit. Dáme další challenge a to budeme každá si dáme 3 do pusy. Takže chvilku počkejte a my se vám potom ozvem. Teďka já teda doběhla koupit, já tamhle někde je. Fakt, že nevím teď, kde je, ale vidím ji. Takže se těším docela na to. Doufám, že vy taky. Tak budeme zase zpátky. Jo. Jako Zuzka teda šla koupit každý 6. Bylo to o kousíček, už tam měla jen zíšku, ne? Já mám teda takovýhle, A ona já má už mám jednu danou, tu růžovou. zelený a jednu tuto. Jdem teda, jo. Tuto myslíš, že to Jo a pij ty. Ok. To jsem teda odhodila. Ty bako je trošku. A vlastně ty tady pij míň kyselá, než ta jablečná. To je malina. Jo, otevře nám to. A musíme si jen 3 na 1. My jsme totiž jedli teďka bambulky. No. Můžeme si jít 3 na 1. Natočíš to taky na tvůj kanál? Já? No. Já mám malovací kanál. To je aspoň jedno video. Mám plány. Takže tady je první, bamba. Počkej ještě raz. Tady mám ještě jeden, jo. Ale já to budu mít kyselější, to není fér. No tak já se to nemůžu, já bych si chtěla vzít ty 2. Ale ty 2 zelený, ale nemůžu, Tak já ti dám. Tak jo. Tak já budu mít, jako máš kanál. takže já mám tady 2. A toto je tvoje a toto je tvoje. Čekaj, to celou dobu otvírám. No a toto mi dej, jo. Toto je už moje. Takový řešení, jo, za chvilku se uvidíme. Tak jo, máme už tady 3. 3. A poměrně si něco uzatne. Můžeme na 3? Jas. 2, 3. Já vás to už není kyselý. To už je hořký. To fajn, nikdy neštěvešejte. Vole. Jako OK, je to kyselý. Musíš jít u oči. No mě taky suslo. Fakt je to, že je moc kyselý. Bude to lepší. Už to přestalo úplně, ale bylo to fakt hrozný. Úplně jak se byste dá do pusy.
jedno. To asi konec, že? Ale já bych ještě chtěla něco k tomu dodat. To je všechno dobře. Je to pak vždycky moc kyselý. Mě to bolí zuby. No, právě natáčíme v parku, tady jsme i s Julou. Julčo, potom! Juli! To je blbo. Tam někdo je. A vlastně jsme tady v Přešticích, tady vlastně bydlí ta paní. Co mi chtěla, ale jakoby chápeš. Jo. No a vlastně já tady nebyl. A jestli jste slyšeli, že nějak špatně mluvím, tak sorry, to není moje vina. A ještě k tomu mojímu kanálu, máte ho tak popisku, jak tady Evča řekla, děkuji. A prosím, dejte odběr, je to pro všechny, co mají rádi. Prostě animaci. Ale není to moc hodně. Jako animace, ale prostě tam dá obrázky a je to mega pěkné. Děkuju. Ale prostě to není dokonalý a najdete to jistě lepší, ale já se Ale je to dobrý. Snažím se a dělám to vlastně přes mobil, což je o mnohem těžší, než si myslíte. Takže prosím dejte like a tak. Tak já říkám ahoj.